Čizuka. To bylo. No, jedem. No. Party. Mega party nějaká tam je. Do zahrádce zámecký. Hustý. Já natočila bych to, ale radši asi ne. Zdravíme všechny. Tam mám uřízlou doslova půlku hlavy. To je jedno. Zdravíme opět ve složení s Kačkou. No a jdeme na výšku. Byl to docela fofr, protože kolik je? Tam jsou holky. Mě to nejde přiblížit asi. Jde? Tak. Kam odcházíš, boj? No. Původně jsme s holkama Původně jsme měli jet sami, pak jsme potkali holky ve stáji, že možná pojedeme spolu a tak jsme si řekli, že třeba pojedeme spolu a pak se odpojíme a nakonec nejdeme spolu a potkáme se. No. Jo, no. Jedeme lesem, kterým jsem nejela tak možná 5 let. Je. A s bojem asi nikdy. Ne. A je hrozně nenažraný. No, přitáhne nějakou kytku. A nechala jsem mu copánky a vypadají úplně katastrofálně po týdnu. takže to je super, no. To je krásný tady. Můj nežer. To už to tam není vidět jejich. Ale nádhera. Škoda, že tady takovýhle cesty nemáme my. Moc. Ale jenom tuhle to třeba. No. Krása, nádhera. Je. No. Jinak počasí na Mikinu. Co? Počasí na Mikinu. Domluvili jsme se, že pojedeme večer, až k večeru, aby nebylo takový horko. A zrovna dneska, ježiši, musí být celý den úplná prostě zima na Mikinu, takže, no, hele, neobčerstvuj se. A už točím. Ty kráso. Naraz. Jo. Ježiši boj, tak to musíš pustit. Aha, no, tak to je v pohodě. Ježiši, musíš to pustit, jestli nechceš, aby se to tebe dotýkalo. Čekej. To bylo tak o 2 cm to sedlo, ale... No ale Nala tam měla víc, že jo, ona je menší. Tak to bylo dobrý, no. Boj. Dobrý. Jak úplně snížil hlavu, ale ne, aby se tam nebouchnul. No, jdeme do potoka, pojď. Pojď. Dí krok. Boji. Tak. Padnej. Čekaj, teď nám i otudy. Je, tady je trošku velký to sles. Ježiš. Já jsem úplně to z kopce. Fuj, co to tu je za hnus. No, musíš dopředu jít. Dopředu. Tak. Dobrý. Jo, my jdeme na druhou stranu. Tak pojď. No, tam, po cestě. Jo, tady jsou 2 cesty po asfaltový. Ready to go, nežer.
Já se musím vzít úplně nakrátko, abych mohla když tak to korigovat. Když tak zahodím mobil. No právě proto ho mám ten kryt, no, abych ten mobil mohla zahodit. Jo, může asi. Klus. Tak. Jo, jelen jasně bojí. Takže jelen dělá jelen, teda boj dělá jelena. Dobrý. A takhle, když jsme zapojeni za páma, tak je to v pohodě. Jo, Adena prostě jenom kluše a kluše dopředu a jede prostě si. Tak, tady je díra. Dobrý. Ježiš. Hopík. Tak, ty si paša. Klusej, boj. Nemají kondičku. To bude tak o 2 hodinová výšťka, s tím počítám. No. Teď doleva hned. Jo? Tak stůj, počkej. Doufám, že si nebude myslet dvoj, že... Aha. Ježiši, co máme? Jež. Mega hustý. A plus. Ježiši. Já tam nějaký rozostřený úplně. Nebudeš rád. Necháme na chvilku vydýchat. Draw big X in the middle of Mexico. Mexico City. Ten mobil zahodila, ne, nechce na celá lali. Tak jsem to asi zaměřila na jedno místo, celou dobu to bylo nějaký rozmazaný. No. Plus, ale jak jede na slovo jenom. No. Tak to bylo, i když jsem s ním jela sama právě, úplně skvělý. Ty jsi paša. To bylo taky úplně na pískry, ty vole, on musí chodit první, asi prostě. Ty jsi paša. No, jasně. No, děláme zastávku na nabrání sil. To bude hezká fotka. No. A úplně spokojený už je. No. Skvělý. Ale tady je úplně gigantická louka, obrovská. Těch tady máme docela málo. My to tady máme sice plný luk, ale samý malý. No. Hop. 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 Ano. No, dobrý. Super. Tak to do kluše, vyklušem. Teďka půjdeme do bočů. Tady jsou hezký kytičky nějaký na zemi úplně. Krás. Dobrý. Vysál už úplně spokojený, už jsou vyběhaný. Tady je to krása. Já natočím tady tu krásnou vyloženě šumavskou louku. Protože tohle je úplně nádherný. Boj se na té louce krmí, i když by neměl. Čeká na nás. Ty jdeš nějak jinou cestou. Jsi namířená na cestu zpátky? Jo, doleva. Dolů. No, vy jsi to dala ještě jednou. Co? Jo. Kurva, já si myslím, že tyhle 2 by to ale nepřežili. Jak udělala ty zvuky, ne? Potom hned. Jak to jako napodobuješ míně, nebo co?
Tak spadnu. Tak spadnu, no. Jo, jo. Jsem rozběhl a že no teď budu dostihovat. Ježiši, strom zase. Ne! No, dobrý. Dobrý. Akorát, ta byla akorát to, no. No, bavíme se právě o tom, jak boj zakopává v každé situaci. Protože on, jednou se stalo i to, že prostě zakop a zvedal se a u toho zvedání zakop znovu. A prostě se z toho neponaučí. Ježiši. A jsem už úplně... To je hezká cestička tohle. Já cítím nějakého... Psa? Cože? Já jsem řekla, že cítím nějakého psa. Řekla jsem jako... Chtěla jsem říct, že slyším. Jo, takhle. A ne, že cítím. Já jsem si říkala, jak ho cítíš. Cože? Jo. Ještě chvilku, jo. No, už ztrácí síly. Uhu. Narazí do toho úplně zabrala. No, Ona pricvala. chce vejít doma. Tada. Jsou bonusový záběry tohle.